Creative Classrooms Lab is a European project focused on using tablets in classrooms. Its primary aim is to create model scenarios for tablets and to practice these scenarios in classrooms. 8 European countries joined this project. The involvement of the Czech Republic is coordinated by the Center for International Cooperation in Education. Projekt se začal připravovat v roce 2012, kdy tablety v českých školách byly ještě úplnou novinkou. Učitelé je používali především pro svoji přípravu ve výuce. Nebyl pro ně problém je použít z technického hlediska, ale nedokázali je využít z hlediska metodologie, čili jak smysluplně použít tablet ve výuce. Proto jsme se rozhodli zapojit Českou republiku do tohoto projektu a ukázat učitelům cestu, jak by mohli tablety ve výuce používat. The basis of the Creative Classrooms Lab project is the creation of scenarios which can be used in any subject. Their general content enables teachers to adapt these scenarios according to their specific needs, taking into account the school curriculum, the age, the level of pupils, and the subject taught. Scénář School-to-School Collaboration umožní žákům spolupracovat s jinou školou, s jinou třídou, nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Díky tomu se mohou kontaktovat se svými evropskými nebo českými spolužáky, mohou si do výuky pozvat nějakého experta na danou problematiku nebo mohou třeba vyjít z tablety ven a realizovat tedy ten scénář v podmínkách, který vyžaduje. Elementary school Doktora Edvarda Beneše in Čakovice and its 7 graders were one of the first classes to join the project. Their partner is a school in Slovakia, with which they've been cooperating for many years using e-twinning. Po diskuzi s dětmi a se spolupracující školou jsme vybrali téma rychlost. Náš scénář je tedy zaměřen na fyziku a když jsme s dětmi diskutovali, co by je zajímalo, vybrali si rychlost vlaštovek, protože se jim líbilo, že ještě mohou ty vlaštovky skládat a vytvářet návody. Spolupráce probíhá pomocí tabletů, které umožňují spolupráci v mezinárodních skupinách a vzniklé výstupy žáci mohou okamžitě sdílet s ostatními spolužáky či kamarády. Both partner schools use different types of tablets, and for that reason they prefer to use applications and tools which are typical for all types of tablets, for example tools for making videos or taking photos. V dalších aplikací používáme pirátský notísek, hlavně na četování a dělání si poznámek. Potom aplikaci Picolage, která slouží k tvorbě návodů na vlaštovky. Aplikaci Tech, která slouží k blogování, žáci si tam mohou psát své blogové příspěvky a zároveň si je komentovat. No a pak bych asi jmenovala Google dokumenty, které umožňují žákům spolupráci. Výstupy z těchto aplikací sdílíme ve virtuální třídě TwinSpace, která je potom dostupná každému projektu, který je zaregistrovaný pod hlavičkou e-twinningu. The school-to-school collaboration scenario is divided into 7 stages. Each of them has a title which represents the key word of the activity in the given stage. V první části, která se nazývá Dream, žáci společně s učitelem a společně s partnerskou školou vybírají téma, kterému by se chtěli ve svém projektu věnovat. V druhé fázi, která se nazývá Explore, žáci vyhledávali různé typy vlaštovek, návody na jejich skládání a také se zabývali otázkou, jaké faktory ovlivňují to, jak rychle a jak daleko vlaštovka doletí. V rámci třetí fáze, která se nazývá Map, jsme naše získané poznatky sdíleli s partnerskou školou. K tomuto sdílení jsme mimo jiné použili i nástroj videokonference. Pro žáky nejzajímavější fáze byla fáze čtvrtá, která se nazývá Make. A v této fázi žáci vyráběli vlaštovky a tvořili návody na to, jak postupovat při jejich tvorbě. V páté části, která se nazývá Ask, jsme vlaštovky vyzkoušeli a vybrali tu vlaštovku, která létala nejlépe. There are 2 remaining stages to complete. In the 6th stage, called Remake, pupils in the international working groups will create 1 universal set of instructions for creating a paper plane.
And in the last stage, called Show, the Czech school wants to organize a meeting of pupils and parents to share the things they learned. Their partner school in Slovakia will join them using an online form of communication. However, these activities are not the only ones these seven graders participated in during the school year. As part of the project, the pupils visited the Václav Havel Airport and the air tunnel, where they could experience flying on their own. Myslím si, že hlavním přínosem tohoto projektu je zjištění, že tablety do výuky patří, že zde mají své místo a že umožňují žákům, aby byli ve vyučování aktivní a výuka je bavila.